Já jsem o tom nevěděl, že pro mě jedu, já jsem se to dozvěděl až v zápětí, kdy pro mě jeli, s tím, že všechno, co jste viděli, co se týká Adély, že jak je na mě hodná k nímhle, není to tak. Pravdou je i, co se týká zvířat. Děkuji za čepici. Jedná se o to, že králík, já jsem byl pod tlakem, takže jsem musel s ním souhlasit, co se řekne, ale králík byl vypuštěn do přírody v zimě, byl jenom jeden ten králík a morče bylo v chladu, v bytě v novém, kde mě Adela nechtěla pustit zapnout kotel. Protože si myslela, že to neumím, přitom to je jednoduchý. Teď se cítím o mnohem líp, je to lepší, cítím se o mnohem líp, jsem klidnější, protože ten stres, ten tlak, který byl na mě vyvíjen z Adelinní strany, byl hrozný. Bylo to hrůza, děs. Začínal jsem mít i deprese díky pár lidem, který z mýho blízkého okolí a hlavně největší vlastně poděkování vlastně patří Mejtyně a Barče, kteří vlastně dokázali mě z toho úplně totálně vysekat. Teď jsem úplně v novém oblečení, staví se pere, se to přepírá, do toho vlastně mám úplně teď kompletně jakoby vím, že si můžu zařídit práci v klidu, nebude mi nikdo řídit, protože ona mě i řídila, co vůbec můžu vlastně dělat. Já jsem chtěl jít dělat v Ostravu, chtěl jsem jít dělat do krámu, ona řekla, že ne, že prostě budu v kanclu, hledala mi práce podle sebe, ne podle mě. To, že se chtěla projet OK, chtěla se projet, ale záleželo taky i to, že jak se chtěla projet, tak to dopadlo tím stylem, že pak říkala, že nemá na naftu a furt jenom, že nemá na naftu, že nemá na naftu, že to nedává. Já jsem chtěl chodit do práce a furt jsem mi říkal, že já do té práce chci jít, ale ona bohužel asi nechtěla. To je celkově k tomu vyjádření. Já poprosím holky, asi když tak nějaký ty otázky klidně budu zodpovídat. Tak určitě ti zapnu komentáře. Jo, Mejty, ty mě se s tím pomůžeš s těma otázkama, když tak v případě. Yes, pes. Neličky, a jinak prosím vás všem strašně moc krát děkuji za proč, ty dárky. Počkej, já proč od ní neutekl dřív a nešel pracovat? Když někoho miluješ, tak ono je těžký. Je to těžký. Když někoho miluješ, je to prostě těžký, prostě se od něj odpoutat. Je to hrozně těžký. Otázka. Má v tom prsty Kazma? Nemá. V ničem nemá prsty Kazma. Vůbec v ničem. To, že jsem říkal, že počkáme na Kazmu, že mám Kazmu v autě, byl výmysl. Proč jsi nezbalil kufr sám? Bohužel jsem nemohl, protože veškeré věci byly v krabicích. Děkuji za hudební noty. A ty krabice byly zalepený a Adela furt chodila kontrolovat. Prosím tě, ještě mi řekni, jakým způsobem tě vyhodila. Abychom se dostali přímo k tomu jádru té věci, tak se jedná to, že vlastně já jsem si s ní chtěl promluvit v klidu, a dopadlo to tím stranem, že jsem přišel, pustil mě jeden hodný soused, který mě tam zná, který věděl, že tam bydlím, tak mě pustil s tím, že já jsem přišel ke dveřím, ke vchodovým odbytu a tam byly tašky. Když jsem chtěl, aby... A když prostě jsem chtěl, aby si se mnou promluvila... Možná pětí už. Ne. Když jsem si s ní chtěl normálně promluvit, dopadlo to tím stranem, že mi řekla ty čuráku, vypadni nebo zavolám policajty. Tady jsem se sebral, jinak zdravím Luciáše, Lucíka. Dala mi věci, ale dala mi 3 trička, jedny tepláky, jednu mikinu a noťas a myš. A telefon, to je celý, co mi ona všechno dala. Děkuju za SMSku. Proč jste spali odděleně? Odděleně jsme spali, protože Adela to nechtěla. Já jsem chtěl s ní spát, chtěl jsem spát vedle ní, ale ona prostě nechtěla. Další otázka. Dávala ti najíst? Ano, dávala mi najíst výhradně teda většinou mekáč jenom čistě a občas něco jako objednala nějaký normální jídlo, ale právě proto jsem jí dal ty bonbony, aby jsem si doplnil vlastně cukry v těle. Další otázka tady psala Denča Loudová. Několikrát jsem ti nabízela práci. Denčo, to se omlouvám, já jsem to asi přehlínul, nebo jsem toho byl zaneprázdněnej. Co se týká k tomu i to, že Adela měla u sebe můj telefon a projížděla mi zprávy. Co ten počítač, vrátíš ho nebo zaplatíš? Ten počítač nebudu vracet, nebudu ho zapracovat, protože to byl jako dárek, dárky se nevracejí, to za prvé a za druhé.
záruční list a kompletně účtenka i s fakturou je napsaná na moje jméno. Teď bude na tebe házet špínou, že jsi jí mlátil. Ať hází. Ať si to zkusí, sami víte, jaká Adela je, jaká byla v minulosti a řeknu to takhle. Já jsem spíš byl mlácený. Když dostala raplán, když byla nasraná, já jsem třeba říct, že do na cigáru dopadlo tím s tím, že se za mnou rozeběhla a že mi oblípla prostě po hlavě zezadu. Jak to bylo se žádostí o ruku? Bylo to dobrovolné nebo tě do toho tlačila? Tady to bylo dobrovolné. Tohle to bylo přímo dobrovolné, myslel jsem si, že to bude v pohodě, že se třeba i změní a bohužel to tak nebylo. Opravdu má tolik nemocí a alergií? Hele, viděl jsem, co jsem viděl, tak bylo vlastně s tím srdcem, co vím, tak i nějaký alergie má. Tich, počkej ještě, proč posíláte ty dárky, když to nejde jemu, ale jde to jemu, proto je tady ten stream. Jde to přímo mně, já jsem s holkama i takhle domluvený. A bude na to i důkaz, že to tak bude všechno. I přímo i důkaz, uděláme i o tom i video, že se mi veškerá ta finanční částka se mi bude dávat. Proč jsi spal na zemi? Proč jsem spal na zemi, jednoduchá otázka, protože jsme kupovali nafukovací madrace, teď se nespomenu na značku, a tam se objevila díra. Byl to vadný materiál a místo toho, aby řekla, že hele, pojď, jdeme koupit za tisícovku obyčejnou madraci pěnovou, tak ne. Proč jsi s ní byl, když tě nemilovala a viděl jsi vše okolo? Takhle, to jsem se dozvěděl až po nějaký době, začal to tím vlastně s tím Tinderem, tak jsem jí říkal, že dobře, že v pohodě, ať si najde kamarády. Mně bylo řečeno, že si chce najít jenom kamarády. To, co dopadlo, to, jak to dopadlo, tak prostě jsem si řekl, že prostě to bohužel jako už bylo přehnané. Nejčastější otázka tady je na zvířata. Jako celkově? Zvířata, ano. Jak to bylo s králíkem a morčetem? S králíkem to bylo tak, že Adela ho nezvládala, nezvládala toho králíka a vzala ho a ven do zemi ho vypustila. Se Smíškem to bylo tak, že nechtěla na chatu k Myška Print, myslím, že se jmenuje. Jo, Myška Print se jmenuje. Tak když nám nabízela chatu, tak bylo v plánu, že se tam vezme i Smíšek, aby byl v teple. Ona to nechtěla. A dopadlo to tím stylem, že mě i zakázala vůbec vlastně šahat vlastně na ten. Zakázala to, že prostě nesmím šahat na kotel, že s tím neumím, přitom je to jenom na dvě otočení, na dvě kolečka, které se otáčí, zvlášť jedno je na vodu, druhé je na ten. Moment. Co? My ty baruchci číslo učů nebudu podporovat. Jo. To tak to oskrinuj to. Dopadlo to tím stranem, že Smíšek tam právě, že umrznul. Tím, že na mě naláhala, že nesmím. A bylo to se vším, že nesmím na nic čahat. I nesmím vůbec nic, že si mám sednout, že si můžu sednout jenom na určitý místa. A děkuji za zrcadlo. Prostě byl jsem hodně omezovaný a dá se, že už to bylo omezení na osobní svobodě. A ty ses na to díval? Na to všechno? To je taky tady nejčastější. Bohužel jsem se na to musel dívat a nemohl jsem nic říct. Protože za prvý, když je člověk pod velkým nátlakem toho člověka a tak na ní vlastně získá takovou moc. A já jsem si říkal, že prostě asi radši budu mlčet. Ale nejsem s Adélou, je konec mezi náma, já jsem za to rád. A jsem šťastný. Upřímně, já jsem šťastný. Já jsem si myslel, že prostě budu z toho v prdeli, ale mě se ulevilo, mě spadnul obrovský kámen ze srdce. Pak tady nejčastější, co tady líce jako komentář, proč si neodešel?